Velmi vás vítám tady jménem Ministerstva obrany na dni otevřených dveří Čáslavy. Je to posedmé, co organizujeme tento den otevřených dveří a jsem rád, že zrovna na tomto místě si myslím, že je ten nejlepší způsob, jakým můžeme ctít tradice, je to, že se snažíme být těmi nejlepšími. Tak letecký den pořádáme, pokud já dobře vím, tak posedmé, pořádá se každé dva roky. A specifikum letošního leteckého dne je to, že je věnován veteránům druhé světové války a tudíž i letecké ukázky jsou zaměřeny více na druhou světovou válku, kromě samozřejmě ukázek letecké techniky armády České republiky. Já si myslím, bez podpory veřejnosti nemůže armáda přežít a armádu potřebujeme, aby jsme veřejnost uchránili a tady základna v Čáslavě je jedna z chloub. My jsme vnitrozemský národ a vzduch je naše moře a ten vzduch si musíme chránit a tady dělají všechno pro to, aby to tak bylo a dělají to velmi dobře.